Takže čau, já vás vítám u mojeho dalšího videa. Tohle video bude takový challenge. A teď vám ukážu, jak to půjde. Takže ten challenge je o tom, že musím mít pod tady tom. Je to takhle dlouhý. Až tam. Na nohou. Musím to udělat. A jo, to je všechno. Jdeme na to. Takže jo, tady to je, udělal jsem to a čau.